Fialova vláda zhorší podmínky pro pracující občany. Vláda Petra Fialy z ODS chce v rámci tzv. Úsporného konsolidačního balíčku zhoršit i podmínky pro vyplácení podpory nezaměstnanosti pro občany, kteří krátkodobě přišli o práci a hledají si novou anebo se rekvalifikují. K získání podpory nezaměstnanosti, což jak víte je podpora pouze pro občany, kteří pracovali, by do budoucna mělo být potřeba odvádět sociální pojištění o 3 měsíce déle, než je tomu nyní, a úřad práce by měl navíc přestat propouštěným zaměstnancům poskytovat kompenzace v případě nevyplaceného odstupného. Hnutí SPD s těmito návrhy nesouhlasí, protože podporujeme pracující občany. Podpora v nezaměstnanosti je pojistnou dávkou, která náleží pouze občanům, kteří poctivě pracují a odvádí sociální pojištění ze zaměstnání nebo z živnostenského podnikání. Není žádný důvod ji snižovat, i vzhledem k tomu, že její výše může dosahovat maximálně 22 790 Kč měsíčně. Prodloužení povinné doby odvádění pojistného pro vzniku nároku na podporu v nezaměstnanosti poškodí nejvíce nejohroženější skupiny nezaměstnaných, což jsou osoby v předdůchodovém věku či rodiče samoživitelé. Ukončení poskytování kompenzace v případě nevyplaceného odstupného se zase negativně dotkne občanů s předchozími nižšími pracovními příjmy. Ze strany vlády jde o nadbytečné a asociální opatření, které nijak zásadně nesníží výdaje státního rozpočtu, ale pouze ublíží dlouhodobě poctivě pracujícím občanům, kteří přechodně přišli o zaměstnání. Co se týče úspor v sociálním systému, SPD považuje za prioritní okamžité ukončení zneužívání sociálních dávek tzv. Nepřizpůsobivými, tedy osobami, kteří se dlouhodobě vyhýbají práci, ačkoliv pracovat mohou. Tento zákon jsme již dvakrát předložili do poslanecké sněmovny, ale současné vládní strany jeho schválení vždy znemožnily. Takže znovu zdůrazňuji, ale to určitě vy diváci víte, že ta tzv. Podpora v nezaměstnanosti, ta se týká pouze pracujících lidí. Protože občas to někteří lidé zaměňují, že se to týká podpory těm nepřizpůsobivým. To není pravda, to je úplně něco jiného. Takže podpora těm občanům, kteří pracovali a krátkodobě přišli o zaměstnání a hledají si nové, to určitě ano, to my podporujeme, na rozdíl od Fialovy vlády, ale zároveň chceme ukončit zneužívání dávek nepřizpůsobivými, což je úplně jiný zákon, úplně jiná problematika. A tady nám to právě strany Fialy vládní pětkoalice blokují a dokonce nám to tady už zamítli ten zákon. Takže tady vidíte, koho podporuje Fialová vláda. Nepřizpůsobivým vyplácí horentní dávky, ale slušným a pracujícím buď zvyšují daně, anebo jim dokonce peníze berou.